Ahoj kamarádi, množomilové a hlavně všichni, koho baví kudličky. Tohleto videjko bude věnovaný kudličkám, takže kdo z nich má nepříjemný pocit, ať to radši vypne, a to zvlášť kudličkám větším, protože jsem mýval taky období, kdy mě bavily i větší kudličky, s kterými se daly osekávat větve a třeba dělat i špalíky. Takže nejdřív představím všechny najednou a pak se budu věnovat jednotlivým kudlám zvlášť. Zleva je to A1, klasika Folkniven, pak tam vidím G Tanto od Cold Steelu, totálně překopaný. Fox, výborný bak, nádherná věc na sekání a špičkový výbrus. Ontario, ten už jsem prezentoval, ten už jsem ukazoval v nějakém videjku o Kočkanovi. Po stopách Kočkana tříprstýho. Hodně jsem jeden čas jezdil tady s tou klasikou, to je Cold Steel Leatherneck. Pak je tady, řekl bych, kopie španělská Trekkera Browna. No a poslední je Tops Tex Creek, ta větší verze. Hele, kamenej kruh, neboli po keltsku Kromlech. No, dobrý místečko na ukázání větších outdoorových nožíků. Sice by bylo lepší tady ukázat nějaký keltský s kroužkem, nějaká kudlička ze Zbraslavy, ale oni to ty šutry unesou. A jdeme na to. 3, 2, 1. Start. Jako první outdoorovou kudličku vám trošku představím tuhletu A1 od švédský firmy Folkniven, založená 1984. Dělají krásné nože, precizní práce, dělají i pro americkou armádu, pro letectvo S1 F1. A tenhle ten kousek je z VG10. Pořádná 6mm čepel ve hřbetu, to je úctyhodná tloušťka. Víc jak 6 palců, je to samozřejmě korozivzdorný, pádný, drží se dobře, to je nějaký polymér, kraton, či co. No samozřejmě full tank. Očko. No, tuhle kudlu mám určitě 15 let a už si na sebe, bych řekl, i vydělala.
v uvozovkách. Takže A1 od Folknevenu. Outdoorovej nůž na tvrdší práci. Pouzdrozitel. No, tenkrát jsem šetřil, nechtěl jsem kožený a myslím, že dneska už bych si ho mohl z té kůže spíchnout. Tak jako druhý nožík vám ukážu Cold Steel Tanto GI. No a ten je totálně překopaný. Původně byl černý, záštita i nahoře. No a tady jsem to stupil, malinko probral, udělal z toho ještě většího žraloka, ošklivýho, jedovatýho. No a hlavně jsem tady nahradil střenky takový hnusný bakelitový černý, což mohly být teda praktický asi, ale dal jsem tam buk, trošku ho vytvaroval a vlastně po druhé úpravě jsem tam ještě přidal tyhle ty hliníkový děravý trubičky. Nebo děravý trubičky, no děravý trubičky. Jak jsem k němu přišel, tenkrát mě dost bavilo házet nožema a sekerama a vyzkoušel jsem všechno možný od několik nožů, od Gela Hybena přes Meyerka, Cold Steely a tak dál. A když jsem zjistil, že tenhle ten Cold Steel z 1055 je vlastně určený taky na házení, nejenom na běžný používání, tak jsem do něj šel a taky jsem si s ním docela zaházel, ale to tam měl jenom omotávku. Takže je to takový víceúčelový, robustní, krutej nůž, který opravdu vykoná mraky práce. Takže poměrně levný nůž do tisícovky a to tamto je hrozně prýma na tvrdší chleba. Krásně se to s ním z toho bochníku porcuje. Takže na úplně tu nejhorší, nejostřejší práci tamto GI od Cold Steelu, taky firma z roku asi 1980, chrlí jednu kudlu za druhou. 4 mm tloušťka, dílka čepele zase přes 6 palců. No a pouzdříčko je toto modernější, Securexe. A tomuhle noži se docela hodí. Takže na hrubou práci a případně i na navrhnutí. Tak a další kudlička je od Foxu. Tohle je kudla hodně nekonvenční. Je to Fox 132 MGT Trapper nebo MGT Trapper. Vidíte to sami, ale je to teda nehorázně funkční záležitost, jak na sekání, tak zároveň řezání i vyřezávání. Všecko je tady dotaženo do maxima. Taky 6 mm ve hřbetu, full tank, zeleno-černá mikarta, možnost 3 úchopů. No a hlavně teda ten materiál je vynikající. N690 CO,
čili je to boler a no teda ta píše. No a potaženo ještě teflonem a už ta samotná ocel je vlastně naprosto nerezivá. Dělají v Rakousku a v podstatě je vhodná i do vysoce agresivního prostředí, džungle, moře, co já vím. Výborně se drží teda, výborně se drží, sedí v ruce krásně. Ale taky už něco váží, 360 gramů. Zase přes 6 palců čepel. Čili nasekání, nařezání, napíchání, na cokoliv. Jako lovecká, jako outdoorová. Camp knife. Krásně vyvážená. Nádherný nůž. Pouzdro. Taky super. S možností nižší, vyšší úchyt. Plus jsou tady ještě pak někde, ty mám někde doma zastrčený, pásky na připevnění ke stehni. Ale jediná nevýhoda, že jenom jakoby pro praváka. Nevymysleli to, jako třeba dělá Ontario nebo i jiný firmy pro levá, pravá, když už je to větší kudla. Takže Foxik. Rodina Oreste Frati, Itálie. Taky nějak kolem roku 1977, čili všechny tyhle ty předchozí i tenhle ten nůž jsou z firmy založený v podstatě ve stejné době. No a tahle firma dělá v Maniágu nože taky vlastně pro Browning. A ten název Fox je vlastně zkratka zakladatele pána, který si to snad ještě pořád kontroluje, chod firmy, čili Oreste Frati Fox. Tak a blížíme se do poloviny představování. Tohle to je můj miláček velikej. Buck. Tug se to píše, čte se to možná fuck. A znamená to násilník, zabiják, no prostě ošklivý chlapeček. Na to, jak je tenhle ten nůž dlouhej, 7 palců čepel, kukroidní, tak neváží, je lehčí než ten Foxik. Má o nějakých 20 gramů míň. Je to daný tím výbrusem. Tloušťka to bude tak 5 mm. No ale hlavně teda materiál je taky luxusní. Je to 51-60. Takže pružinovka úplně špičková. Navrhoval ho Ron Hood, americká firma Buck. Čili, dalo by se říct, legenda. Ups. No a dá se s ním teda sekat úplně fantasticky, ale taky fantasticky řezat teda. No to holí, to je jasný. No jo. Scénka velice dobrá, taková zelená mikarta. Ten zobáček je tady hodně prýmá, krásně tam ten prstík, ten ukazovák zapadne a tady krásně vybroušený do hladka, do jemna zoubky. Zase možnost 3 uchopů. No a že je to full tank, to je jasný. Říkám, na to, jak je poměrně už velký, vyspělej a vyvinutý, tak je vlastně úplně, jde tam, není těžkej,
krásně, krásný pracovní nástroj. Navíc tady vymysleli amíci nějaký systém odpružení ručky, tý střenky. Říkají tomu SMS systém, je to shock mitigation systém a skutečně, když si s tím pořádně seknete, porovnával jsem ho s jinýma na tvrdém špalku, tak řekl bych, že je to znát, že nějaký rozdíl tam je. Sedí teda v ruce jako neskutečně. Pouzdírko, než nám tady zajde sluníčko, ještě předvedu. Výborný pouzdro, kompaktibilní mole. Taky zase všechny tyhle možnosti. Tady jen vzadu olivka a je možný při nějakém transportu si to tady vlastně zajistit a tak dál. No. Hlavně teda už i tenhle ten nůž se dá strkat do pouzdra s obou stran, což je jako paráda. Takže tohle to je rošťák Buck od Rona Hooda a jmenuje se Thug. Dobrá kudla, velká outdoorová, krásná.